Sloužíme, abychom pomáhali. To je heslo ženistů. Historie sapérů, jak se dříve ženistům říkalo, je stará jak armády sami. Vždy byly jednotky, které svým kamarádům hledali a budovali cestu, a to i dnes dělají bechynští ženisté. Pontonová rota je jednou z jednotek z rot 152. ženijního praporu a je určená jako speciální jednotka pro provádění přemostění, pro průzkum vodních překážek a přepravu jednotek přes vodní překážky, a to pomocí mostů nebo pomocí plovoucích přepravišť, takzvaných přívozů. A jednotka je unikátní tím, že dokáže stavět mosty přes tekoucí vodu nebo stojatou vodu a nebo přívozové přepraviště. To znamená, přepravujeme přes vodu pomocí pontonů, které jsou na vodě. Jsme schopni přemostit překážku o více než 180 metrech, únosnosti až 60 tun. A co se týká přívozu, jsme schopni zabezpečit klidně 180-tunové břemeno, dostat na druhý břeh. Naše rota má 4 čety, z toho 3 čety jsou identický pontonový, tabulkově každá po 40 lidech a jedna pobřežní četa. Ty pontonové čety tak jsou v podstatě každá schopná plnit úkoly samostatně, samozřejmě s nějakou podporou té pobřežní čety. Ta pobřežní četa je zase určená k tomu, aby udělala nějaké zabezpečení v rámci toho břehu, to znamená ať už kotvení, popřípadě úprava břehu pomocí nějakých strojů a tak dále. Rozhodně by ten člověk měl umět od každého něco. Být trochu řidič v hlavě, být trochu řidič toho člunu nebo strojník, být trochu technik, být trochu voják, být trochu mechanik, protože té techniky máme opravdu dost. Ve chvíli, kdy ta technika není funkční, tak my nefungujeme jako jednotka. Velitelé družstev, velitelé čet, tak musí mít i přesah do těch technických znalostí. Díky tomu, že jsou tady na té jednotce spousta chlapů, kteří mají dlouholeté zkušenosti, třeba i z jiných jednotek, ale kolem té techniky se motají už relativně dlouho. Od našeho technika přes velitele autových družstev a tak dále, tak ty lidi jsou neskutečně zdatní, co se týče ovládání toho pontonového auta. Naše jednotka jako pontonová rota měla v podstatě úkol sestavit 3 rotace v rámci mnohonárodní battle groupy v Lotyšsku. Každý to nasazení bylo postavené na jedné četě pontonový, plus se to doplňovalo z jiných jednotek na praporu. Od roku 2020, kdy se to nějak začalo řešit, až vlastně do loňského roku, kdy se vrátila poslední skupina, tak se tam vystřídalo de facto asi 250 lidí. Neskutečná zkušenost z mezinárodního prostředí, neskutečná zkušenost z toho opravdu vyzkoušet si tu práci v reálnějších podmínkách. Protože tady vesměs v republice cvičíme spíš ve výcvikových prostorech. Bylo to něco jiného. Tady máte podloží vesměs kamenitý nebo klasická zemina, tam byl všude písek. To znamená, člověk musel se naučit pracovat s tím, že ta pontonová souprava je na těžkých vozidlech, ne všechno to projede, byť ta 815 má neskutečnou průchodnost. Párkrát jsme zapadli, párkrát jsme se vyprošťovali. Bylo by krásné to všechno popisovat, ale kdo to nezažil, tak nemůže mít ánunk, jak to vypadá v reálu. Ve chvíli, kdy se máte přesunout přes půlku země, ve který to neznáte a máte kolonu, která čítá 40 aut a máte to celý na triku vy, tak už to chce i nějakým způsobem nedělat to sám. V podstatě jde o to, že aby to byl někdo schopný splánovat, tak se musí naučit pracovat i s těma lidma okolo sebe. Jednoznačně ty lidi, kteří tam byli se mnou venku, tak tohle to uměli. Nevím, jak ostatním rotacím, ale nám se povedlo v podstatě na pontony dostat skoro všechny národy, které tam byly, a že jich tam nebylo málo, tak většinou to byly kladné ohlasy. I ti koaliční partneři tak se s ničím podobným většinou nesetkali v rámci výcviků i v rámci ostrého nasazení. Já sloužím na pontonové rotě a zastávám funkci starého řidiče specialisty.
Já bydlím kousek tady odsaď v Bechyně. Byla to nejbližší posádka pro mě dojezdová. Myslím si, že naše práce má dost velký smysl. Pomáháme lidem, jak v civilním, tak i venkovním sektoru. Například dva roky zpátky, když bylo tornádo na Moravě, tam vyjela skoro celá Bechyně pomáhat. Teď vlastně proběhly živelné pohromy ve Slovinsku, tam taky odjíždí naše Lucka pomáhat, takže to smysl rozhodně má. Že nyní vojsko zahrnuje největší rozptyl dovedností v armádě. Měli by být hrdí na to, že jsou příslušníky ženýho vojska, a já to vnímám tak, že hrdí jsou a opravdu mají být na co hrdí.